Vítám vás dalšího dílu z naší série ze hry Minecraft Trojanský let's build. Tentokrát je to 38. díl, ne, 39. díl. A momentálně jsem se ocitl právě v našem ropném skladišti, kde jsem to asi neukazoval. Takže zde je moje solární elektrárna. Potom zde je trať pro minecart, který tady, ze kterého se vysávají tekutiny do tohoto, z těchto vykladačů tekutin. Potom tu je druhá kolej, na kterou vlak přijede a bude se mu nakládat tekutina, aby se mohla převážet do jiných oblastí, třeba tamhle nahoru, kde mám taky vlastní skladiště tekutin, které je daleko horší, co se týče přepravy těch tekutin do cílových cisteren. Jak to mám vlastně udělaný? Tady je to vidět. Ale nějak ten vůz blbne. Takže abych tím pádem to udělal bez té výhybky, tak už jsem zjistil, v čem je problém. Nemohlo to jezdit, kvůli tomu, že tam byla výhybka, měla velké zpoždění. Ale to už by šlo. A jinak jsou tady vánoční truhly, takže na štědrý den, tady je jedna, tady dvojitá. A dál už se pomalu, ale jistě vrátíme do města Ledovice, kterému v podstatě říkám tak, protože to je taky první místo, které mě napadlo, takže Ledovice. Takže zde, jak je vidět, to bude hodně. A už jsme konečně ve městě. Aby tomu nebylo málo, tak si prostě ozdobíme stromeček, respektive se ho znovu postavíme, protože já už ho mám. A co jsem vlastně zapomněl, je poslední použití tohohle zapalovače. V téhle mašině to není. Kam jsem ho tedy dával? Takže tady taky není, tohle určitě není, tady jsem se díval. To je lag, tady určitě není. A v téhle té mašině je, takže vzhledem k tomu, že tohle je trošku opožděný, tak prostě zapalíme 4 svíčky a někde si tady postavíme strom. Já bych ho asi postavil klasicky. Takže se vezmu ještě tyhle ty truhly. Postavím ho tady. Nebo se to trošku lehčím, ale alespoň ten dům ozdobíme. Výborný, jak vypadá vlastně, tahle ta truhla vypadá úplně normálně. Takže máme vánoční dárky, ve kterých nic není. Křesadlo už můžeme dát pryč. 4 adventní neděle už dávno uplynuly. Díky, omlouvám
Takže dál si vezmu nějaké ozdoby. Napadly mě z Trinecraftu. A pak ho odstrojíme a možná uděláme i silvestrovský speciál. I když Silvestr jako nemusím slavit, to je pro mě ještě méně významný svátek oproti Vánocům. Akorát je Nový rok, což je pro mě jenom číslo v kalendáři. Každý si může udělat vlastní letopočet. Vlastní číslo. Takže dál to je nějak moc rozebírat nebudu. A hvězdu. Mě napadla zajímavá hvězda použitelná z těchto bloků. A potřebujeme ještě redstone blok. A postavíme zde hvězdu. Výborný. Máme hvězdu, která nám tady bude svítit. Po Vánocích ji samozřejmě dám pryč a taky ten věnec. Možná ho tam nechám, protože mě zatím nic nenapadlo. A to je v podstatě všechno, co jsem vám chtěl tady říct. Jinak samozřejmě parkoviště je v dobrém stavu. Stromeček je aspoň využitej. Mně se na těchto těch světel v Trinecraftu líbí jedna věc. A to je ta, že prostě jsou různě náhodně barevný a dají se použít jako vánoční ozdoby. Ale aby to nebylo málo, tak ho ještě nějak dozdobíme. A možná jste viděli ten původní strom, který jsem se ještě tady nechal a možná už ho tady nechci nechávat. Zde ho vidíte. A ještě mi napadlo, jo, tohle můžu použít. Tady vidíte jiný typ stromu. A taky jsou tu dárky. A už vím, co použít. Použiju tohle. A ještě ty červené. Jako menší dárky na stromeček. Tady v tom městě se zas tak moc nezměnilo od nějaké poslední doby. To tady je furt stejný. Pak ho samozřejmě odstrojím, ten stromeček, a tam ten nechám. Proč ne? Mám Vánoce celoročně, což je jako docela divný. Takže já sem dám jenom, a to odfláknu. A dám sem prostě pár těchto z těch vánočních dárků pod stromeček. Ať se tak trošku užijeme Vánoce v Minecraftu. Máme to. Potom něco jako svítidla na stromečku, ať je ten stromeček hezky ozdobenější. Potom, co mě napadlo, jsou asi zlatý bloky, aby byl ozdoben taky trošku tím vanilla Minecraftem. A to je v podstatě už asi hotový, ten strom. Ne, vypadá to špatně. A tohle je v podstatě
Takže jak se mi to líbí, ten stromeček, napište mi do komentářů, zda se vám ten můj stromeček líbí. A budu rád samozřejmě za zpětnou vazbu. Tady to nesvítí. A máme hezky ozdobený. Takže jak vidíte, moc práce to sice nedalo, ale je docela hezký. A já myslím, že už se můžeme rozloučit. Budu rád samozřejmě za like, odběr a po případě zvoneček. Chtěl jsem to nějak dotočit. Prostě, abych to dotočil včas, vánoční díly, a příště asi udělám buď Silvestr, nebo už začnu normální Minecraft. A jinak u dalšího videa zase někdy děkuju, že se pořád na ty videa aspoň někdo kouká, a zatím čau.